V roce 1963 na vrcholu studené války nasadily Spojené státy zbraň, která nebyla určena k vítězství v bitvách. Byla vytvořena, aby ukončila války. Zbraň tak brutální, že mohla vypouštět jaderné hlavice. Střely s téměř trojnásobnou silou bomby z Hirošimy proti formacím sovětské armády. Po celá desetiletí tam byla. Připravená. Čekala na den, o němž všichni doufali, že nikdy nepřijde. Když studená válka skončila, Američané tuto zbraň vyřadili, vzali hlavně, rozřezali je a přeměnili na nejničivější bomby, jaké kdy byly svrženy z letadla. Tyto bomby jsou schopné proniknout více než 30 metrů země a 6 metrů betonu. Vypadalo to jako konec příběhu. Ale pak, v říjnu 2025, byla v tichosti uzavřena dohoda mezi Řeckem a Českou republikou. 60 těchto zbraní zapomenutých ve skladech v Řecku od 80. let mělo být posláno na Ukrajinu. Bez úprav, bez modernizace, tak jak byly. Tehdy, v dubnu roku 2026, zveřejnila 52. ukrajinská dělostřelecká brigáda příspěvek na sociálních sítích. Téměř nenápadně, uprostřed seznamu vybavení se objevilo to jméno M110. Většina lidí si toho nevšimla, ale ti, kdo rozumí válce, se hned zastavili. Protože zbraň, kterou Spojené státy postavily k zničení sovětské armády, se právě vrátila na bojiště. A teď je používána proti Rusku, proti té samé armádě, kterou měla zničit. Rusko to nečekalo, Ukrajina také ne. A to, čeho je tato zbraň schopná, změní tuto válku způsobem, který si málo kdo uvědomuje. Začněme tím, co tato zbraň vlastně je. M110 je největší samohybná houfnice, kterou kdy Spojené státy nasadily do boje. V podstatě se jedná o obří dělo namontované na vozidle s pásy, podobně jako u tanku. Zbraň, kterou všechny moderní armády vyřadily, o kterou už žádná země na to nestála. Kterou sami Řekové označili za vojensky nepotřebné vybavení. Přesto, když dorazila na Ukrajinu, ti, kdo rozumí válce, si všimli. Tato odmítnutá zbraň může změnit pravidla hry. Důvod? Střílí 90-kilové projektily. Téměř váha dospělého člověka. Na vzdálenost až 30 kilometrů. Je namontován na pásech. Má motor o výkonu 405 koní. A dokáže vystřelit, přesunout se a znovu vystřelit dříve, než nepřítel zjistí, odkud střela přišla. Není to moderní. Není to hezké. Nemá špičkovou technologii, ale umí způsobit destrukci, kterou zvládne jen málo zbraní na světě. Jenže je tu jeden detail o této zbrani, který téměř nikdo nezmiňuje. Až to zjistíte, pochopíte, proč M110 není jen další starý kanón. Hlavním důvodem, proč zůstal tak dlouho ve službě, nebyla jeho běžná palebná síla s tradičními výbušninami. Byla to schopnost vystřelovat taktické jaderné hlavice. Spojené státy vyrobily 2000 jaderných střel, nazývaných V-33, které byly speciálně navrženy pro tuto zbraň. Každá z těchto střel mohl podle některých odhadů vyvolat výbuch o síle až 40 kilotun. Pro představu, bomba, která zničila Hirošimu, měla 15. To znamená, že jediný výstřel z M110 mohl způsobit téměř 3x větší zkázu. To byl jeho účel? Kdyby Sovětský svaz postupoval na Evropu, M110 by byl odpovědí. Taktická jaderná destrukce. Výstřel z děla na pásech. Ale studená válka skončila a M110 byl vyřazen. Jenže to, co se s touto zbraní stalo potom, je téměř stejně působivé jako samotná zbraň. Tuto část příběhu téměř nikdo nevypráví. Když Američané v 90. letech vyřadili M110 ze služby, všechno nevyhodili. Ponechali si hlavně. A víte, co s ním udělali? Něco, co nikdo nečekal. Američtí inženýři se podívali na ty obrovské dělostřelecké hlavně a dostali nápad.
Uřízli hlavně, naplnili je výbušninami a vytvořili bombu nazvanou GBU-28, známou jako Bunker Buster, slavný ničitel vojenských bunkrů. Tato bomba byla vyvinuta za pouhé 2 týdny během války v zálivu. Američané zjistili, že žádná jejich zbraň nepronikne do podzemních bunkrů, které Saddam Hussein vybudoval. Řešením tedy bylo vzít hlavně z M110, přeměnit je na plášť 2tunové bomby a schodit ji z letadla. A fungovalo to. Abyste měli představu, GBU-28 pronikne více než 30 metrů země nebo 6 metrů masivního betonu. Pouze 2 byly vypuštěny během války v zálivu, druhá zasáhla irácký úkryt přímo. Pronikla betonem a explodovala uvnitř. Zabila všechny, kteří byli na místě. Poté Izrael koupil 100 těchto bomb. A mnozí věří, že záměrem bylo použít je proti iránským jaderným zařízením. Jinými slovy, hlavně této stejné zbraně, která je nyní na Ukrajině, již byly recyklovány k výrobě nejsmrtonosnějších bomb na planetě. Na této houfnici není nic jednorázového. Všechno, čeho se dotkne, se promění v nástroj zkázy. Nejzajímavější na tom všem je, jak se 60 těchto zbraní dostalo do rukou Ukrajiny. A tento příběh vede přes Řecko. Podívejte se. Řecko mělo 145 M110 ve svých skladech. Americké zbraně z 80. let, které postupně zastarávaly, jak země modernizovala svůj arzenál na standardy NATO. Řecká vláda v nich viděla příležitost. Prodali by to, co už nepotřebují, a peníze by použili na nákup nového vybavení. Balíček obsahoval 60 houfnic a 150 000 kusů střeliva různých typů. To všechno za 199 milionů eur. Každý M110 stál přibližně 520 000 eur. Cena bytu v Aténách, teď o tom přemýšlej. Jeden jediný moderní tank stojí mezi 5 a 10 miliony euro. Ukrajina získala 60 kusů těžkého dělostřelectva za cenu půl tuctu tanků. To je ten typ obchodu, který mění válku. Ale dohoda nebyla jednomyslná. Řecká opozice protestovala. Mnoho z těchto zbraní bylo na řeckých ostrovech v Egejském moři, velmi blízko tureckého pobřeží, země, se kterou má Řecko historické napětí. Politici se ptali, zda se země neoslabuje tím, že posílá dělostřelectvo pryč, zatímco má potenciálně nepřátelského souseda na druhé straně moře. Přesto vláda pokračovala dál. Řecké vojenské vedení označilo M110 za vojensky nepotřebné vybavení. A dohoda byla uzavřena. Teď je důležité říct jednu věc. Těchto 60 houfnic se z Atén na východ Ukrajiny samo od sebe nedostane. Někdo musí zorganizovat logistiku, uzavřít smlouvy a zajistit, aby se zbraně dostaly na frontovou linii, aby nezůstaly v evropském přístavu. A tady přichází na scénu ta nejnepravděpodobnější postava tohoto příběhu. Česká republika. Málo kdo ví, že existuje program nazvaný Česká iniciativa. A to, čeho tato země dosáhla, si zaslouží být vyprávěno. Podívejte, Česká republika není vojenská velmoc. Nemá největší armádu ani obranný rozpočet v Evropě. Ale český prezident se podíval na situaci a rozhodl se jednat. Vytvořil program na nákup munice a zbraní ve třetích zemích a jejich přímé dodání na Ukrajinu. A tím tento malý stát ve střední Evropě sám vytvořil jednu z největších sítí dodávek munice na světě. Od svého začátku už Česká iniciativa dodala Ukrajině asi 4 400 000 kusů těžké munice. Pocházejí ze 14 různých zemí. Abyste měli představu, na začátku války Rusko vystřelilo 10 granátů na každý ukrajinský granát. 10:1. Česká iniciativa pomohla tuto nevýhodu snížit 5krát. Z 10:1 na 2:1. To změnilo bojiště. Byla to tato struktura, která umožnila, aby se řecké zbraně dostaly na Ukrajinu. A nebyly to jen houfnice.
Spolu se 60 M110 přišlo 50 000 trhavých granátů, 40 000 raketově poháněných granátů a 60 000 kusů kazetové munice. Ty, které se ve vzduchu rozdělí na desítky malých bomb, než dopadnou na zem. To dává Ukrajině obrovskou škálu možností s jedinou zbraní. Ničení oblasti, prodloužený dosah a síla proti jednotkám a vozidlům. Je to dělostřelectvo se širokou nabídkou možností. Nic z toho by nemělo dopad, kdyby to přišlo ve špatný okamžik. A právě zde je příběh ještě zajímavější. Už jste se někdy zamysleli, proč má zbraň ze studené války v této fázi války takový význam? A odpověď? No, souvisí s největším omylem, kterého se ruská vláda dopustila, když Rusko v roce 2022 napadlo Ukrajinu. Plánem byla rychlá válka. Dobít Kyjev během několika týdnů, svrhnout vládu a vrátit se domů. Kvůli této sázce Rusko nasadilo na bojišti vše, co mělo. Spálili tanky, obrněná vozidla a dělostřelectvo tempem, které nikdo, ani sami ruští generálové nepovažoval za dlouhodobě udržitelné. Ale rychlá válka nikdy nenastala. A teď za to Rusko platí. Od února 2022 Ukrajina už zničila téměř 40 000 ruských dělostřeleckých systémů. 40 000. V lednu 2026 to bylo více než 1000 za jediný měsíc. To odpovídá více než 60 celým dělostřeleckým praporům. A tak vyvstává nevyhnutelná otázka. Dokáže Rusko tuto válku udržet, až zásoby dojdou? Proč tyto zásoby docházejí? Sovětské sklady, které se po desetiletí zdály být nekonečné, se blíží ke konci. Zůstává už jen 39% dělostřeleckých kusů, které byly uskladněny před válkou. Ruská výroba tuto mezeru nezaplní. V březnu 2026 Rusko zaznamenalo svůj rekordní počet lidských ztrát od začátku invaze. Více než 35 000 vojáků bylo zabito nebo zraněno během jediného měsíce. Cílem Ukrajiny pro rok 2026 je zvýšit toto číslo na 50 000 měsíčně. A výpočet je jednoduchý. Rusko dokáže měsíčně naverbovat mezi 30 a 40 000 vojáky. Pokud ztráty trvale převyšují nábor, rovnice se obrací. A přesně to se právě děje. V prvním čtvrtletí roku 2026 Rusko přišlo o více než 90 000 vojáků, zatímco naverbovalo asi 80 000. Ta čísla nesedí. A když ta čísla nesedí, každá nová zbraň, která dorazí na ukrajinské bojiště, urychluje toto krvácení. Pravda je, že Ukrajina nepotřebuje futuristické zbraně. Potřebuje zbraně, které budou spolehlivě způsobovat masivní destrukci. A těchto 60 houfnic se 150 000 granáty dělá přesně to. 52. dělostřelecká brigáda už tyto zbraně používá. Představte si tu scénu na východě Ukrajiny, někde v sektorech Kramatorsk nebo Charkov, téměř 30tunová houfnice zastaví na chráněné pozici. 13 mužů obsluhuje zbraň, která je téměř dvakrát starší než každý z nich. Náboj o velikosti lidského těla je nabit. Hlaveň se zvedá, výstřel se rozléhá na kilometry daleko. 90 kg výbušniny letí směrem k ruské pozici. A ještě než je zásah vůbec potvrzen, M110 už se přesouvá na jiné místo. Vedle něj operují ukrajinské houfnice Bohdana a raketomety Vampire. Každý systém plní svou roli. Bohdana zasahuje cíle přesně na velké vzdálenosti. Vampire zasypává celé oblasti raketami. A M110 zasazuje těžký úder. Ale to, co dělá tuto kombinaci pro Rusy opravdu děsivou, je to, co se stane před samotnou střelbou. Ukrajinské drony přelétávají nad ruskými liniemi, identifikují zákopy a koncentrace vojáků a v reálném čase předávají souřadnice. Dělostřelectvo získá informace a zahájí palbu. A březen roku 2026 přinesl milník, který to činí ještě smrtelnějším. Poprvé ve válce provedla Ukrajina více útoků drony než Rusko. Ukrajinské oči na obloze jsou nyní početnější než ruské.
A každý další pár očí znamená rozsudek pro ty na druhé straně. A to nejdůležitější. Zásobování nemusí zde končit. Řecko může stále poslat asi 85 M110. Ale když se podíváte na globální mapu, uvědomíte si, že potenciál je mnohem větší. Turecko například v tuto chvíli vyřazuje 219 jednotek, aby uvolnilo místo modernějšímu systému. Jordánsko provozuje 120, Pákistán má 140. Maroko a Tchaj-wan mají dohromady více než 130. Jsou to stovky houfnic rozesetých po 3 kontinentech, které leží nevyužité ve skladech. A to nejvýmluvnější je, že cesta k jejich přesunu na Ukrajinu už byla otevřena. Česká iniciativa dokázala, že to funguje. Cesta pro přepravu těchto zbraní existuje. Peníze existují. Chybí už jen politická vůle. Spojené státy postavily M110 pro ten nejextrémnější scénář studené války. Taktickou jadernou destrukci proti sovětské armádě. 60 let poté tato zbraň nevypaluje jaderné hlavice. Nemusí. A když vyřadili M110, mysleli si, že příběh této zbraně skončil. Když vzali hlavně a přeměnili je na bomby ničící vojenské úkryty, mysleli si, že to je poslední kapitola. Ale válka na Ukrajině přepsala tento konec. Zbraň, která měla zničit sovětskou armádu, je zpět. A každý den, kdy Rusko ztrácí více dělostřelectva, než dokáže nahradit, a každý měsíc, kdy ztráty převyšují nábor, přestávají být zbraně jako tato jen užitečné. Stávají se rozhodujícími. A nakonec tento příběh ukazuje něco, co přesahuje tuto válku. To, co jedna armáda považuje za odpad, může být přesně to, co zachrání jinou. A někdy zbraň, která všechno změní, není ta nejmodernější, ani nejdražší, ani nejpokročilejší. Je to ta, kterou už nikdo nečekal, že se vrátí. Teď chci znát tvůj názor. Podle tebe, jak dlouho ještě Rusko vydrží v tomto tempu ztrát? Napište svůj názor do komentářů. Pokud ti toto video přineslo nové informace, sdílej ho s někým, kdo také sleduje tuto válku. Pokud ještě neodebíráš kanál, přihlas se k odběru a zapni zvoneček, ať ti neuniknou další videa. Měj se a příště na viděnou.